Tak, dobrý den. Já teďka počkám na všechny, aby se připojili. Dobrý den. Poprosím vás, když tak, jestli mě slyšíte, jestli mě dobře vidíte, tak mi to když tak napište do chatu. Ahoj. Vše ok. Super, vidím, slyším. Pecka. Páni, to je zpráv. To jsem nečekal. Super, super, super. Já ještě počkám. Pořád nám přibývají účastníci, tak já ještě chviličku počkám a začneme. Tak. Pořád nám přibývají. Takže ještě chviličku počkáme a zhruba za minutku se do toho pustíme. Tak jo. Vypadá to, že jsme se už nějakým způsobem ustálili na počtu. Takže pomaličku začneme. Takže já bych vás všichni chtěl přivítat na mém webináři, který se jmenuje Affiliate program pro e-shop rychle. Jmenuji se Jaroslav Janíček a jsem spolumajitelem a marketingovým ředitelem lomeno manažerem softwaru Affilbox, což je software na správu affiliate programů, ale o tom si povíme trošku víc později. Připravil jsem si pro vás prezentaci, kde se podíváme na různé věci ohledně affiliate marketingu. Nemusíte si teďka nic zapisovat, nic fotit, bude z tohoto webináře záznam. Bude jednak na našem YouTube, ale bude i na YouTube e-shopu rychle, takže určitě o nic nepřijdete. Když tak otázky, pokud na mě budete mít, kdykoliv je pište do chatu, s tím, že jakmile ukončím nějakou sekci, tak se k tomu budu snažit vždycky vrátit a odpovědět. Takže už vypadá, že nám nikdo nepřijde, takže jdeme pomaličku na to. A začnu teda s tou prezentací. Já jsem si ho tady přidal pro vás. Tak. Takže, jak jsem říkal, budeme probírat affiliate marketing pro e-shop rychle. Tak, co se na webináři dozvíte? Na webináři se dozvíte, co je affiliate marketing, pro koho je vhodný a jestli se vám vyplatí. Podíváme se na to, jak stanovit provizi pro affiliate partnera, aby se vám vyplatila, jak stanovit cookies, podíváme se na analýzu konkurence, jak ji shromažďovat, na co se dívat a co si to potom z toho vzít pro váš affiliate program. Podíváme se na to, co je Affilbox a proč je dobré ho využít. Podíváme se na stavení a napojení Affilboxu do e-shopu rychle, tedy do vašeho e-shopového řešení. Potom projdeme nějaký checklist před spuštěním affiliate programu. Podíváme se, kde propagovat po spuštění váš affiliate program, jak získávat nové partnery a jak je aktivovat. A podíváme se i na časté chyby při tvorbě affiliate programu a při jeho správě. Tak, teďka zkusím to. Tak, výborně. Takže, co je affiliate marketing a pro koho je vhodný? Já věřím, že mnoho z vás už si přečetlo o tom nebo má nějaké tušení o tom, co affiliate marketing je. Nicméně já to stejně nějakým způsobem shrnu. Affiliate marketing, neboli taky provizní marketing, je postavený na tom, že nějaký web, nějaký partner, nějaký obchodník doporučuje váš e-shop nebo doporučuje vaše zboží a jediné, co on za to chce, tak je provize z uskutečněné objednávky. Tedy vy mu neplatíte kliky dopředu, vy mu neplatíte zobrazení dopředu, platíte mu jenom za uskutečněnou a uzavřenou objednávku. To znamená, neplatíte mu za objednávky, které se vrátí, které zákazník nepřevezme a tak dále. Takže na začátku, co je potřeba si položit, než vůbec začnete přemýšlet o affiliate programu? První otázkou je, zdali je můj biznis ziskový, zdali je můj e-shop ziskový.
To znamená, že pokud jste schopni přivádět obrat a zisk do vašeho e-shopu pomocí jiných marketingových kanálů, ať už je to organicky, nebo z PPC reklamy, nebo z Facebooku, pak je dobré začít dělat affiliate marketing, protože je to další marketingový kanál, který mě to vyhodilo ven. Vidíte mě zase všichni, slyšíte mě dobře, omlouvám se za komplikaci, super, super. Dobrý, jasně, takže otázka je, zdali je ten biznis ziskový. Affiliate program není spása pro váš e-shop a nebude ziskový, nebude vám pravděpodobně fungovat, pokud nejste ziskový, nefungují vám jiné marketingové kanály. Samozřejmě zde existuje několik výjimek. Jedna z výjimek je, když máte unikátní zboží, které neprodává naprosto nikdo jiný v republice. A druhá je, pokud máte nějakým způsobem love brand, pokud prodáváte nějaký zajímavý produkty, které souzní s lidmi, tak v tomto případě i ačkoliv jste třeba úplně nový e-shop a nemáte ještě zavedené ty marketingové kanály, tak je dost možné, že vám to bude dobře fungovat už jenom z toho, že lidi váš brand znají a vyhledávají ho. Další důležitá otázka, kterou je potřeba si položit, je, jestli je vaše marže dostatečně velká, abyste se o ní mohli podělit s vaším affiliate partnerem. Affiliate marketing je vždy win-win situace. To znamená, že vy musíte být spokojení a affiliate partner musí být spokojený. Vy jste spokojení, že máte objednávku, affiliate partner je spokojený, protože má provizi z prodeje. A taky velmi důležitá otázka, třetí a poslední, je, zdali máte čas na affiliate marketing. Zdali máte čas se tomu věnovat. Affiliate je úplně stejně náročný, dobře, není možná úplně stejně náročný jako PPC reklama, ale pořád je to nějaký marketingový kanál, o který se musíte starat, na který musíte věnovat nějaký čas. Ať už ho budete věnovat vy do něj, nebo váš affiliate manažer, a nebo nějaký člověk z vašeho marketingového oddělení, který si to vezme na starosti. Tak, ještě si uděláme takový malý přehled, kdo je kdo v affiliate marketingu. Takže já jsem mluvil o affiliate partnerovi. Kdo je affiliate partner? Může to být blog, může to být nějaký zájmový web, může to být cashbackový portál, může to být kuponový portál, může to být instagramer, může to být youtuber. Je to vlastně člověk nebo firma, která bude propagovat váš e-shop, která přivádí vám nové zákazníky. Kdo je affiliate inzerent? Tak to jste vy, to jsou e-shopy, které mají zboží na prodej a potřebují získávat trafik, návštěvnost a potřebují získávat nové objednávky. Kdo je affiliate manažer? To je takový v uvozovkách lepidlo, který spojuje affiliate partnery a affiliate inzerenty. Je to jakýsi prostředník mezi affiliate partnerem a affiliate inzerentem a stará se o to, aby partneři měli dostatečnou podporu, aby bylo na jejich dotazy zodpovídáno, aby kontroloval objednávky, které přivedou a vám reportoval čísla, a vám reportoval vlastně průběh toho affiliate programu a staral se o bezproblémový a bezstarostný chod toho affiliate programu. Je to tedy člověk, na kterého se můžete spolehnout. Tak, proč byste vlastně měli chtít affiliate marketing pro váš biznis? Proč je to tak zajímavý? Asi úplně nejlepší výhody jsem shrnul do nějakých 5 bodů. Za prvé je to budování sítě obchodních partnerů. Stejně jako fungují offline obchodníci, tak affiliate partneři fungují online. Oni jdou na místa, kde třeba váš e-shop není, kvůli tomu, že nemáte třeba silnou organickou návštěvnost nebo nemáte nastavené kampaně, a tam propagují váš biznis. Je to skvělá věc i třeba z toho důvodu, aby jste nepustili konkurenci do SERPu. Já rád uvádím příklad z amerického Amazonu, který je asi jeden z nejslavnějších affiliate programů na světě. A oni mají tak rozvinutý a tak dobře fungující affiliate program, že když si zadáte určité klíčové slova, tuším, když jsem se na to díval naposledy před rokem, tak to bylo safe, jakoby ten fyzický safe na třeba peníze nebo na nějaké dokumenty, tak vlastně první stránka a druhá stránka SERPu byl buď Amazon, anebo stránky, které propagují Amazon. Takže vlastně
ten zákazník neměl absolutně žádnou šanci se dostat do nějakýkoliv jiný e-shop a koupit to zboží v podstatě nikde jinde, protože vždycky se dostal na ten Amazon. Takže je to vlastně nějaké dláždění SERPu, nějaké získávání výhod oproti konkurenci a vystrkování konkurence z SERPu. Dále je to samozřejmě lepší povědomí o značce, protože když jste třeba nějaký menší střední e-shop, klidně i velký e-shop a zobrazí vás třeba nějaký recenzní, velký recenzní web, jako je třeba arecenze.cz, testado.cz, pětnej.cz, nebo vás zalistují třeba do cashbackového portálu Tipli, Plná peněženka, Refundo, tak už jakoby získáváte nějaký brand awareness, nějaké povědomí o značce a nestojí vás to jakoby žádný další náklady. Stojí vás to v podstatě to, že když oni něco prodají, doporučí vás, tak získávají oni provizi, ale vy stejně z toho máte tu objednávku. Další důležitá část nebo důležitá výhoda je link building. Affiliate partneři, takhle, affiliate odkazy často budou mít přívlastek no follow, ale pokud budete spolupracovat s nějakým affiliate partnerem a bude mít velmi silný web, není nic jednoduššího, než mu říct, hele, dej mi tam prostě do follow link na tohle klíčové slovo, protože nám, pro nás je prostě důležitý. A tvoříte si vlastně svoji link buildingovou strategii pomocí affiliateu. Je to také dobře měřitelný marketingový kanál, protože díky tomu, že platíte pouze provizi za objednávku, tak si dokážete poměrně dobře spočítat, kolik vás stojí ten marketingový náklad na tu jednu objednávku. Říkám schválně marketingový, protože samozřejmě do toho musíte započítat potom dopravu, nějaké balné, nějaké časy lidí, ale ten marketingový náklad lze poměrně dobře spočítat. A poslední důležitá výhoda je ta, že affiliate marketing má velmi dlouhou setrvačnost. To je jakoby, ono to má výhoda i nevýhoda, protože vlastně affiliate marketing trvá nějakou dobu, než se rozjede, než ty kolečka se začnou otáčet. Je do toho potřeba investovat čas, je do toho potřeba investovat nějaké peníze, ale potom, jakmile ti partneři zjistí, že s váma jsou schopni vydělávat peníze, tak oni nemají v podstatě potom žádnou motivaci s tím přestat. Proč by přestávali vydělávat peníze? Takže vlastně, jakmile vy získáte nějaký zajímavý partnery do vašeho affiliate programu, tak je docela velká pravděpodobnost, že vás budou propagovat do dlouhé měsíce, někdy i roky a pořád vás to bude stát v podstatě stejně peněz. Vemte si, jak se zvyšují náklady na PPC reklamu, jak se zvyšují náklady na Facebook reklamu, jak se zvyšují, jak to začíná hostnout, kliky jsou dražší a dražší. A tady vy budete mít pořád třeba 10% z prodeje, takže pořád bude vás to stát těch 10% z té objednávky. Tak, tady mám takový vzoreček, kde si můžeme vypočítat to, jak vlastně získat tu provizi, kterou já chci dát tomu affiliate partnerovi. Ten vzoreček je poměrně jednoduchý. Tento vzoreček vychází z PPC reklamy. Jsou tady vlastně dvě možnosti, jak si spočítat tu provizi pro vašeho affiliate partnera. Jednou z možností je spočítat si, kolik vás stojí jedna objednávka nebo jaký je náklad na jednu objednávku z jiného marketingového kanálu. A toto číslo potom procentuálně vyjádřit vůči vaší průměrné objednávce. To znamená, že vy budete vyplácet vašemu affiliate partnerovi takové procento, které odpovídá jiným marketingovým nákladům z jiného marketingového kanálu. Fakt, že jsem se do toho moc nezapletl, že to je pochopitelné. Takže tady mám jednoduchý vzoreček, je to vlastně počet přivedených návštěvníků krát cena za jednoho přivedeného návštěvníka lomeno počet objednávek. Tedy, když PPC reklama mi na e-shop přivede 100 návštěvníků, cena za jedno kliknutí je 5 korun a z těchto 100 návštěvníků si dva lidé nakoupí, pak můj náklad na tu objednávku jednu průměrně byl 250 korun. Když si potom k tomu vezmu moji průměrnou objednávku, dostávám plus minus procentuální část, kolik jsem schopný těm affiliate partnerům dát. A alternativně, pokud tohle nemáte spočítané, nebo nějakým způsobem vám to nevychází, tak alternativně je dobré udělat si analýzu konkurence, zjistit, kdo z vašich konkurence má affiliate program, ať už je to v Česku nebo v zahraničí, a zkusit se na ty podmínky přiblížit, aby to pro ty partnery bylo zajímavé. Tak,
jak nastavit cookies. Koukám, že jsem tam zapomněl dvě S. Tak, co to jsou cookies? Cookies jsou malé textové soubory v prohlížeči, které uchovávají určité nezbytné data pro trackování toho konkrétního zákazníka a udávají, po jakou dobu ten systém, který si zvolíte, v našem případě třeba Affilbox, bude mít uloženou cookies v prohlížeči toho potenciálního zákazníka a pokud v této době, v té době cookies, si ten zákazník nakoupí, pak se propíše ta objednávka a připíše se tomu konkrétnímu partnerovi, který toho zákazníka doporučil. Takže, co jsou to cookies, jsme se řekli, jak je nastavit. Obvykle doporučuji svým klientům nastavit to pomocí Google Analytics, tedy podívat se do reportu, od, když vlastně za jakou dobu od první návštěvy průměrně zákazníci nakoupí. Obvykle to bývá u e-shopu 7 až třeba 15 dní pro 80% objednávek, teda, pardon, do 7, zhruba to bývá 70% objednávek se uskuteční průměrně do prvních 7 dnů od návštěvy e-shopu, potom to procento je nižší a nižší a nižší a nižší. Další možnost je zase podívat se na konkurenci a srovnat tu dobu cookies s pomocí vlastně k té konkurenci, aby ti partneři, co ji třeba propagují, měli motivaci přejít k vám nebo propagovat zároveň i vás. A důležitá věc je, že výška provize i doba cookies jsou dobrými motivačními nástroji. Když budete chtít nějaký partnery motivovat k tomu, aby vás více propagovali, například budou Vánoce, budete chtít dát větší provizi, nebo naopak blíží se mimo sezónu, blíží se vlastně konec sezóny, tak jim třeba dáte vyšší provizi nebo vyšší dobu cookies, aby vás byli motivovaní propagovat i v té nízké sezóně, nebo třeba v krizi. A je dobré s tím vlastně pracovat dlouhodobě. Tak, analýza konkurence. Kde hledat vaši konkurenci? Ideálně je podívat se do patičky webu. Když najdete konkurenční e-shop, který má affiliate program, tak je nějaké nepsané pravidlo, že odkaz na ten affiliate program se dává do patičky toho webu. Tedy tohle je obvykle dobré místo, kde ten affiliate program hledat. Další možnost je podívat se do SERPu. To znamená vzít to klíčové slovo, ten název toho e-shopu, přidat za to provizní program, affiliate, to, co jsou vlastně ty klíčové slova, zadat to do SERPu a podívat se, jestli vám nějaký výsledek ohledně toho vyjede. A další možností jsou třeba katalogy zaměřené na affiliate programy. Jeden z největších katalogů je affiliatekatalog.com. Tam je dobré, pokud máte affiliate program, určitě i přidat potom váš affiliate program. A je to vlastně takový hub, kde můžete se podívat na affiliate programy v České republice a na Slovensku. Dalším dobrým zdrojem analýzy jsou sociální sítě. Na Twitteru, na LinkedInu, na Facebooku najdete různé vlastně vlákna pod hashtagy czafil.sk/afil. A dalším dobrým zdrojem jsou třeba skupiny na Facebooku, affiliate programy, CZSK, LinkedIn a tak podobně. Tak, co od konkurence budeme sbírat? Jednak sbíráme nebo zapisujeme výšku provize, kolik tedy konkurence nabízí svým partnerům, dobu cookies, jakou nabízejí, jaké mají výplatní minimum, neboli minimální částku pro to, aby si partneři mohli vyplatit jejich schválené provize. Zdali mají XML feed a jaký a jak ho poskytují partnerům. Zdali mají nějaké speciální propagační materiály, ať už to můžou být nějaký iframey, můžou to být nějaký gifový bannery, speciální bannery, můžou to být i vzory recenzí, můžou to být vzory e-mailů, newsletterů. Takže toto všechno je dobré zapisovat a vlastně poučit se z toho.
a jakou nabízí podporu pro partnery. Zdali je jednoduše dohledatelný kontakt na affiliate manažera, vyzkoušet si třeba kontaktovat toho affiliate manažera, jestli dobře komunikuje. A tyto všechny údaje, když si zapíšete, tak potom samozřejmě je dobré se z nich nějakým způsobem poučit a přihlížet k ním při vytvorbě vlastního affiliate programu. Tak. Teď se dostáváme k tomu, co je tedy Affilbox a proč ho využít. Affilbox je software, je software as a service, který poskytuje administraci a celkově dashboard, ve kterém vy máte naprostý a úplný a 100% přehled o veškerých affiliate aktivitách, které se ve vaší firmě dějí. To znamená, že do vašeho Affilboxu se registrují vaši partneři, vidíte tam veškeré kliky, které vám partneři přivedli, vidíte tam veškeré objednávky, které vám partneři přivedli a můžete s nimi komunikovat, můžete s nimi, můžete jim zadávat výplaty, můžete jim schvalovat, zamítat provize. A tak mě teďka tady skočila zrovna otázka, tak já na ní rovnou odpovím. Otázka je, kde přesně zjistím ty sledované detaily o konkurenci. Sledované detaily o konkurenci. Kde přesně je zjistím? Tak, já se vrátím teda o jednu. Takže obvykle je budou mít na přistávací stránce toho affiliate. Víte co, já vám to spíš asi ukážu názorně, to bude nejlepší. Já vám přestanu, ukážu vám, tak. Tak, vidíte teď moji obrazovku? Mám trošku několikrát. Jo, super. Tak, já se tady podívám na kolegu web Econea. Doufám, že Ondra se nebude zlobit, myslím, že se na to zrovna dívá. Já tady přejdu do patičky, podívám se tady, že vidím affiliate program, kliknu na affiliate program, sjedu si tady dole, má ho zrovna na Affilboxu a tady už dole vidím, co nabízí svým affiliate partnerům, tedy co Econa nabízí. 14% z objednávky pro recenzní weby, 12% z objednávky na obsahový partnery, 4% z objednávky na cashback kuponový partnery. Mám tady cookies, mám tady všechny výhody, připravované materiály, vhodná propagace, že je tady affiliate manažer a tak dále. Jo, takže takhle jako samozřejmě ne všude to takhle dobře bude zpracované, jako to má udělané Ondra, ale většina těch affiliate vlastně programů by to takhle měla mít dobře zobrazené a díky tomu byste měli být schopni si to jednoduše ty informace pozbírat. Tak já jdu zpátky na prezentaci. Takže, co je tedy Affilbox? Už jsem to naznačil, je to nějaký software na správu affiliate partnerů, cashbacků, influencerů, youtuberů, veškerých vlastně vašich marketingových aktivit, které se v podstatě netýkají PPC reklamy. Nicméně existují i partneři, kteří jsou PPC specialisti, Facebook specialisti, a které můžete získat do vašeho affiliate programu a kteří vás budou také propagovat a kteří vám třeba můžou nahradit právě ten váš PPC tým nebo Facebook tým. Já tady dám třeba příklad z praxe. S jedním affiliate programem jsme expandovali do zahraničí a jako první věc, co jsme tam udělali, nebo s e-shopem jsme expandovali do zahraničí a jako první věc, kterou jsme udělali, tak jsme vlastně pořídili affiliate program a řekli, že tam chceme úplně všechny. Chceme PPC specialisty, chceme Facebookový specialisty, chceme úplně všechny, kdo jsou schopni propagovat. A tím pádem jsme velmi rychle získali dost dobré pokrytí na tom trhu, protože jednak jsme měli recenze, byli jsme na cashbackových portálech, měli jsme nějakou reklamu, která směřovala na naše stránky přes affiliate. Takže vlastně jsme nahradili ten náš marketingový tým do jisté části
tím afilem. Samozřejmě není to stoprocentní, není to tak kvalitní jako interní marketingový tým, ale do jisté míry to můžete nahradit, nebo aspoň v té první fázi při té expanzi například. Tak, proč používat, další důvod, proč používat Affilbox, je jednoduché napojení. Dokážeme vlastně velmi jednoduše napojit Affilbox do většiny e-shopových řešení na trhu, do e-shopu rychle není výjimka. V Affilboxu můžete taky najít přehledné statistiky, můžete se tam podívat na to, jaké jsou trendy affiliate programů, kdo jsou nejaktivnější partneři, kdo jsou zase partneři, co nic nedělají, kolik jste měli objednávání minulý měsíc, kliků a tak dále. Další výhodou, že máte plnou kontrolu nad svým biznesem. Ty affiliate partneři, které máte registrované v Affilboxu, tak jsou jenom vaši, nikdo je nevidí, nikdo vám je nemůže vzít a máte plnou kontrolu nad tím, jak vás propagují. Další výhodou je, že můžete mít v jedné licenci více e-shopů. Pokud máte 2 e-shopy, 3 e-shopy, v základní licenci Affilboxu můžete mít až 5 e-shopů napojených. Takže když máte třeba českou, slovenskou verzi, nepotřebujete k tomu další Affilbox, nepotřebujete k tomu nic dalšího, jednoduše to přidáte do jedné licence. A co ani tak nepatří k Affilboxu, ale spíš k službám, které my nabízíme, tak je možnost, jak jsem říkal předtím, bylo by dobré mít na ten affiliate program čas. Pokud na ten affiliate program čas nemáte, tak je dobré buď to předat nějakému affiliate manažerovi, anebo si najmout nějakého externího affiliate manažera, který se vám o to bude starat. My jsme schopni i vyškolit vašeho affiliate manažera, a nebo jsme schopni vám doporučit námi vyškolené affiliate manažery, které máme vyškolené a certifikované a jsme jim 100% k dispozici. Tak, já teďka na chvilku ukončím prezentaci a půjdeme se podívat na to gro, půjdeme se podívat do Affilboxu, podíváme se, jak ho propojíme s e-shopem rychle. Takže já takhle stopnu prezentaci, našeruju vám celou obrazovku. Tak a jdem se na to mrknout. Takže já jsem si tady vygeneroval už předpřipravený Affilbox. Není tam nic speciálního udělané navíc. Je to úplně čistá verze v podstatě, nebo takhle, já jsem si tam něco připravil, ale je to víceméně čistá verze, kterou dostáváte i hned po objednávce, 14 denní zdarma. Tak, já se teďka dostávám do toho svého Affilboxu. Tady jsme udělali už nějaké testy. Tak tohle je hlavní nástěnka Affilboxu. Takhle to nějak vypadá, když se dostanete do toho našeho řešení. První věc, kterou je potřeba udělat ve vašem Affilboxu, aby vás to pustilo na nějaké další věci, tak tady vidíte vlastně možnost nastavení aplikace. Já si to rozklikávám. Pravděpodobně zvolím na příští webinář jiné řešení, omlouvám se. Tak, dobře, kde jsme prosím skončili? Tak a v nastavení, jakou část? Nic jste neviděli, jasně. Dobře, vezmeme to znova. No, já vidím tady, že kolega mě na to taky upozorňoval, já jsem si na ten telefon ještě tak blíž, kdyby se to stalo znova. Tak. Takže dáme znova obrazovku. Já to samozřejmě do záznamu vystříhnu, abyste se nemuseli dívat na mě zmraženého. A teďka se zeptám, vidíte mě, vidíte obrazovku, vidíte všechno dobře? Super, super. S kontrolou připojení, jsem připojený. Tak pojďme na to. Takže dávám se do nastavení Affilboxu. Jedna z prvních věcí, kterou musíte nastavit, tak jsou vaše fakturační údaje. Je potřeba je nastavit, aby jsme se dostali potom do dalších částí Affilboxu. Je dobré nastavit si i název, vlastně, jaký máte pro váš affiliate program. Nastavujete si jazyk, ten název se objevuje v SERPu například, takže je dobré tam dát pravděpodobně affiliate
můj e-shop nebo cokoliv dalšího. Tak, dáváte zde jazyk, DPH, nastavujete měnu, nastavujete zde obchodní podmínky, které jsou velmi důležité pro affiliate program. Dáváte buď na ně odkaz, anebo je vypisujete rovnou do aplikace a je velmi důležité, abyste je měli a nemusíte samozřejmě teďka hnedka vytahovat telefon, volat vašemu právníkovi, aby vám je sepsal. My máme pro vás připravené vzorové obchodní podmínky, do kterých vyplníte jenom pár údajů a můžete si je nahrát, jsou takovým standardem pro odvětví. Tak, export. Katalogy, to znamená, aby vás zobrazoval vlastně Google, Seznam, abyste byli v SERPu. Když dáte ano, budou vás zobrazovat, když dáte ne a budete to chtít využít například privátně, tak vlastně dáváte zde ne. Tak, výplatní minimum, já už jsem to nastavil v mé zmražené verzi, teďka to vysvětlím znovu, je to vlastně minimální částka, kterou ten affiliate partner musí ve svých provizích přesáhnout, aby si mohl zažádat o podklady pro fakturaci, aby vám mohl fakturovat vlastně svoje provize. Tak, schvalování partnerů, ruční, automatické. Schvalování partnerů znamená, že jakmile se vám partner registruje do vašeho affiliate partneru programu, tak se buď automaticky rovnou se mu otevře ta nabídka, kterou tam má, a automaticky se schválí, takže vlastně vidí veškeré informace, co máte v tom affiliate programu a může vás hnedka začít propagovat. Je to dobré obvyklé proto, když třeba se na to nedíváte každý den na ten váš affiliate program, tak aby se nestalo to, že nějaký partner vám tam v podstatě bude viset a nebude schválený nějakou dobu, protože řekněme, že třeba ve čtvrtek, v pátek odpoledne se registruje, má chuť se pustit do vaší propagace, má chuť třeba vytvořit nový web na vaší propagaci a vy se k tomu dostanete v pondělí, úterý odpoledne, tak ten týden už může znamenat to, že třeba se pustil do něčeho jiného nebo že zkusil vaši konkurenci. Takže buď dávat automatické, pokud se samozřejmě bojíte nebo nechcete, aby všichni měli automaticky přístup do vašeho affiliate programu, nebo jsou tam nějaké speciální podmínky, které partneři musí splňovat, aby v tom vašem affiliate programu byli, tak se tady dává ruční schvalování a potom je teda potřeba toho partnera schvalovat vždy ručně. Tak, registrační tlačítko zobrazené na úvodní stránce, to tam můžete nechat, jak je. Fakturace pro partnery, ruční schválení, to znamená, že když partner vám vystaví podklady k fakturaci, tak je budete muset ručně schvalovat, k tomu se ale dostaneme později, to teďka není zas tak důležité. Bonus za registraci, to je bonus, který zase funguje jako motivace a můžete vlastně ten bonus funguje tak, že jakmile ten partner se registruje do vašeho affiliate programu, tak získává automaticky na účet nějakou částku. Pokud se rozhodnete, že to využijete jako propagační nebo jako nějaký motivační kanál, tak je dobré tady dát částku, která je nižší než výplatní minimum, protože samozřejmě pak se vám logicky stane to, že dáte třeba bonus 500 korun, výplatní minimum je 300, ten partner, aniž by cokoliv udělal, může si rovnou těch 500 korun nechat vyplatit, což samozřejmě nechcete. Takže je dobré, pokud tu částku, ten bonus za registraci tady dáte v nějaké částce, tak tomu přizpůsobit to výplatní minimum. Já se teďka pro jistotu vrátím zpátky semka. Tak a zkusím se podívat na nějaké vaše otázky. Já to tady ukončím sdílení, ať nám to tady neechuje. Mhm. Tento Afflebox je vždy, já přečtu otázku, tento Afflebox je vždy tedy u partnera, kterého si někde vyberu. Jak konkrétně myslíte tu otázku, nebo takhle, jak já jsem to pochopil. Vy jako e-shop si pronajmete Afflebox, jo, vy jako e-shop si od nás pronajmete Afflebox, ten si napojíte do vašeho e-shopu, přizpůsobíte si veškeré grafiky, veškeré texty vašemu e-shopu a poté zvete partnery, aby se vám registrovali do toho Affilboxu. To znamená, že vlastně ten Affilbox se stává jakýmsi nástrojem
pro vaše interní procesy. Stejně jak budete používat třeba Trello, Freelo nebo jakýkoliv jiný nástroj pro CRM, budete používat nějaký fakturační nástroj a tak dále, tak ten Affilbox se stává vlastně jakoby nějakým nástrojem, který využíváte pro to svoje marketingové, pro ty svoje marketingové aktivity, konkrétně pro affiliate marketing. Tak já se pomyslím, tady nějaká nějaká otázka neutekla. Tak já se vrátím na to shareování obrazovky. Jdeme zpátky do Affilboxu. Tak jedna z dalších velmi důležitých věcí, které je potřeba nastavit, a ideálně je to nastavit hnedka ze začátku, je doména, kdy vy tady nastavíte subdoménu, která je vlastně postavená na vašem e-shopovém řešení. My jsme tady zrovna vybrali mou doménu xbx.cz, přidali jsme jí vlastně subdoménu affiliate a cname záznamy jsme přesměrovali na cz.affilbox.cz. Tento návod najdete zase v naší nápovědě, jak to vlastně propojit. A pro vás konkrétně, pro e-shop rychle, je dobrý tohle napsat, že chcete udělat subdoménu pro Affilbox na, jako autorizovaný požadavek na podporu e-shopu rychle. A co jsem se dneska přesvědčil, tak jsou super ochotní a velmi hbití v tom zařizování těchto věcí. Tak doufám, že teďka, jak jsem to řekl, tak jsem neušil jim bič na ně, ale velmi jako jsou schopní a tohle nastavení musí udělat oni ve své administraci, takže určitě jim napsat ohledně toho nastavení o té přidání domény. Co tohle doména, vlastně ta subdoména dělá? Dělá to, že když já ji takhle teďka vezmu a dám ji do prohlížeče, tak se mi na ní objevuje ten můj affiliate program. To znamená, že pro ty affiliate partnery ten affiliate program vypadá jako součástí mého webu, vypadá jako součástí mého e-shopu, protože je na subdoméně toho e-shopu. Tak, jakmile tohle máme nastavené, ještě jedna velká, velmi důležitá věc, tohle nastavujeme vždy a je to strašně důležitý proto, že díky tomuhle se vlastně cookies, které jdou z toho Affilboxu, tváří jako cookies z prvních stran, nebo jsou to cookies z prvních stran, a tím pádem je neblokují prohlížeče, jako je Chrome, jako je Safari, jako je Opera. Takže vlastně to trackování funguje velmi dobře a velmi efektivně. Tak. Další věc, co uděláme v tom globálním nastavení, je, že nastavujeme logo aplikace, které se potom zobrazí tady nahoře, takže vlastně bude to vypadat jako zase další věc, že to bude vypadat jako součást vaší aplikace. Další věc, která se nastavuje, tak můžete nastavit vašeho affiliate manažera. Potom tady dáte fotku, když to potvrdím, tak vidíte, že vlastně affiliate manažer se mi zobrazí teďka tady v levé části pod meníčkem, a affiliate partner, když je přihlášený v Affilboxu, tak velmi jednoduše a velmi přehledně vidí, koho má kontaktovat v případě, že mu něco není jasné nebo s čímkoliv potřebuje pomoci. Tak, dalším nastavením jsou SMTP servery. Tady se nastavuje vlastně váš mail server, pokud chcete, aby ty e-maily odcházely z vašeho serveru. Nicméně není to zase tak zásadní věc pro chod toho affiliate programu. Takže v současné době to přeskočíme. Nastavení vzhledu. Tady si vlastně můžete nastavit vzhled vaší aplikace do vašich e-shopových barev. To znamená, že já tady můžu měnit pozadí menu, můžu tady měnit texty, jakým způsobem jsou vybarvené. Jak vidíte, tady se mění vlastně ty barva toho textu. Můžu tady měnit aktivní texty, takže vidíte třeba aktivní položky v menu, že mají jinou barvu. Můžu tady měnit pozadí té hlavní části. Text menu.
efekty tlačítka, které se projevíte na tlačítkách, orámování celé aplikace a nadpisy, jako tady třeba. Tak, aby to nevypadalo takhle šíleně, tak já dám nastavit výchozí vzhled a mám to zpátky v nastavení. Důležitá věc, kterou jsem zapomněl říct, tak je, že u víceméně veškerých nastavovacích prvků v Affilboxu máme možnost vlastně podívat se na to íčko, kde je obvykle vysvětleno, jaký má tento prvek účel a co tam máte nastavit. Tak, e-mailové šablony. V e-mailových šablonách se můžete podívat na e-maily, které chodí partnerům a vám po nějaké uskutečněné akci, takže například, když přijde nová konverze, tak vám přijde nějaký e-mail v tomto tvaru, právě byla vytvořena nová konverze. Jsou tady dostupní zástupci vlastně shortcody s různými informacemi z vašeho affiliate programu, které můžete dosazovat do toho textu a upravovat si ten text podle nějaké třeba vašeho firmního standardu. U každého e-mailu je potom také podpis, který vypadá takto, můžete si ho zase upravovat, máme tady editor, můžete tam přidávat obrázky a tak dále. Toto je víceméně všechno k tomu nastavení, a dále vás tím trápit nebudu, pojďme se podívat do reklamních kampaní. Já v reklamních kampaních jsem si tady už vytvořil nějakou reklamní kampaň, a velmi rychle uděláme ještě jednu reklamní kampaň a ukážeme si to propojení. Takže dávám nová reklamní kampaň, název kampaně, čeho se vaše kampaň týká. V případě, že máte dva e-shopy, nebo i kdybyste měli jeden e-shop, je vždycky vhodný tady do toho názvu dát název vašeho e-shopu. Takže třeba vlastně v našem případě dáme XBX. URL odkazu, takže tady dáváme URL vlastně toho vašeho e-shopu. Já tady mám na tom XBX.cz mám vzorový e-shop e-shopu Rychle. Já si ho vložím takhle do odkazu. Tady mám platnost cookies, kterou si můžu jakkoliv upravit, o tom jsme mluvili při té prezentaci. A tady dávám buď cenu za konverzi, což znamená, že pokud já mám stanovenou pevnou částku, kterou chci za každou konverzi vyplatit, to znamená, že je mi jedno, jaká je výška objednávky v mým e-shopu, je mi jedno, jaká je to částka, vždy za to ten partner dostane 100 korun například. A nebo dávám procento za konverzi, což je více využívané pro e-shopy. Toto je ta možnost cena za konverzi, je spíše více využívaná například nějakými leady nebo nějakými službami, které generují leady. A procento za konverzi je více využívané e-shopy. Takže tady zadávám třeba 10 nebo 20% z té objednávky. Ty procenta z objednávky jsou vždy počítané z objednávky bez DPH a z objednávky bez vlastně balného nebo bezpoštovného. Tak, dávám potvrdit a podívám se na nastavení kampaně. Já se tady teda bleskově přeskočím do té už mé vytvořené kampaně, protože jsem tady už vlastně to propojoval. Takže já dám tady nastavení té reklamní kampaně. Tady vidím název, kdo je inzerent, to jsem já, procento za konverzi 20%, ceny za kliknutí nedávám, můžu přeskočit. Provize za subpartnery nedávám, můžu přeskočit. XML feed, pokud nabízíte XML feed pro váš e-shop, standardem pro odvětví je heurékový feed, vkládáte ho sem, aby ho partneři mohli použít. Velmi důležitá věc je udělat popis vaší reklamní kampaně, respektive vašeho e-shopu, to znamená, co ten affiliate partner má propagovat, třeba co jsou nejprodávanější kategorie, nejprodávanější produkty, čeho jste výhradní dodavatelé, takže máte třeba lepší ceny než ostatní, a nebo jaké máte výhody oproti konkurenci, to taky všechno můžete dát vlastně do toho popisu té kampaně. Tak, schválení konverzí, manuální, velmi důležitá věc. Jakmile se provede objednávka ve vašem e-shopu a propíše se do Affilboxu, tak je ve stavu takzvaném nerozhodnutém. To znamená, že nemůže být partnerem vyplacená a nebude vyplacená, dokud vy ji neschválíte.
Schválení obvykle probíhá 3 týdny po vytvoření té objednávky, protože si tam chcete nechat nějaký čas na doručení té objednávky tomu zákazníkovi a na případnou 14-denní lhůtu na vrácení zboží. Takže dáváme manuální, tracking kód je samostatný, unikátní ID transakce ne, prázdná transakce můžeme dát taky ne. Tohle nastavení není až tak důležité teďka v této chvíli, proto já to přeskočím, ale důležité nastavení je preferovaná doména. Kdy vy tady nastavujete tu vytvořenou preferovanou doménu, kterou vám nastavil e-shop rychle. V našem případě tady já zvolím affiliatexbx.cz a jdeme na další nastavení. Tady. Pokud je kampaň aktivní, to znamená, partneři mohou vidět, já dávám ano. Zda je dostupná pro všechny, to znamená, všichni partneři, kdo se registrují, můžou vidět, ji můžou vidět, nebo pouze ti vybraní partneři ji můžou vidět, záleží, zdali je tohle kampaň, kterou máte pro všechny. Často bývá to, že třeba jednu kampaň máte pro všechny a druhou kampaň, například s vyšší provizí, máte jenom pro pár vybraných partnerů, kteří jsou opravdu schopní a kteří vám generují velké zisky. Já tady dám pro všechny. Nofollow odkazy, to znamená, že vlastně každý ten odkaz, který povede na váš web, bude mít přívlastek buď nofollow nebo follow. A jak jsme se o tom bavili v oblasti link buildingu, můžeme tady dát defaultně nofollow. Partneři tam pravděpodobně stejně ten nofollow přívlastek dávat budou, takže je vždycky dobré potom kontaktovat toho konkrétního partnera, ať mám dá aspoň jeden link dofollow. Kampaň na nástěnku, dáváme ano. A dáváme potvrdit. Teď se stalo několik věcí. První věc, že jsme tady dali kampaň na nástěnku, takže když já se teďka dám na nástěnku, tak ten partner, jakmile se vlastně ocitne po té registraci nebo potom přihlášení na té nástěnce, tak tady vidí už rovnou propagační odkaz, nemusí ho nikde tady hledat v reklamních kampaních, ale má ho rovnou k dispozici na nástěnce, může se prokliknout i do té konkrétní reklamní kampaně a může si tady v reklamních prvcích vybrat, jakým způsobem bude propagovat. Tak, ještě se podíváme na reklamní prvky. Zde se přidávají reklamní prvky, které chcete poskytnout partnerům a budou zobrazeny veškerým vaším affiliate partnerům. Když dám přidat reklamní prvek, vybírám si, zdali to bude hypertextový odkaz, zdali to bude obrázkový banner, nebo zdali chci v zipu nahrát velké množství banerů. Brzy v rámci několika týdnů přibude i možnost vkládání generických kupónů. Tak, a teď se dostáváme na tu asi nejdůležitější věc a to jsou kódy, tedy jak propojit váš e-shop rychle s affiliate programem na Affilboxu. Tak, jak jsme se dívali v nastavení, tak jsme dávali preferovanou doménu jako affiliate.xbx.cz. Ta se nám nyní propisuje do affiliate kódu. Já se teďka přeskočím do mého e-shopu, takhle pravděpodobně vypadá vaše nástěnka nyní a já nyní procházím do e-shopu, podívám se tady na měřící kódy, sjedu na Affilbox V3, V3 je verze 3, to znamená náš nejnovější trackovací, naše nejnovější trackování. A otvírám si to. Po mně to nyní tady chce ID instance, chce to po mně ID inzerent, ID kampaň a server. Samozřejmě vypadá to teďka momentálně jako španělská vesnice, nicméně já si tady najdu na ten otazníček a vidím naše kódy, Affilboxy kódy a co z nich kde hledat. Tak já si vezmu tu první věc, var AB instance. Jdu zpátky do mého Affilboxu, vidím var AB instance rovná se tady toto. CTRL-C, vkládám, už to tady mám hotové. Tak, a další věc, AB inzerent, nebo ID inzerent, tak se podívám, že ho najdu v tracking kódu, var AB inzerent rovná se ID inzerent, takže já přicházím do var AB inzerent, tady, rovná se 3, dávám 3,
ID kampaň, zase Ičko, var AB kampaň, překlikávám se, kampaň je to 1, zadávám jedničku, server, dívám se, co je server, vidím, že je to tady vlastně ta URL adresa s tím JSONem vlastně ve spodku skriptu, jdu se podívat, po mně to chce tady tuto část, beru, dávám to do zde, dávám uložit. V případě, že si od nás pořídíte Affilbox Pro, o tom se zmíním za chvíli, tak tady můžete aktivovat i verzi Pro. Tak já se teďka podívám zpátky, jestli máte na mě nějaké dotazy. Takže přečtu. Dotaz. Jsme velký obchod s oblečením a obuví. Ceny se zobrazí po schválené registraci. Nevím, jestli pro nás toto bude reálné. Provize bude malá, jelikož jsme velký obchod. Prodáváme na balíky, ale zase jsou objednávky vyšší než u běžného kusového prodeje. Tak. V tomto specifickém případě bych se zamyslel vlastně, co je tedy cílem získání toho, vlastně, co je cílem toho affiliate programu. Je to získávání nových velkoobchodních partnerů. Pokud je to získávání nových velkoobchodních partnerů, pak bych se nebál dát například nějakou částku za registraci. To znamená, že vy potom nemusíte už řešit ten obrat, nemusíte řešit, kolik vám ten konkrétní člověk přinese, nemusíte to nějak složitě propojovat, ale můžete si vlastně můžete nechat ty partnery získávat peníze jenom za tu registraci toho konkrétního velkoobchodního zákazníka nebo toho e-shopu, kterému budete dodávat. Při schválení konverzí, pokud byla objednávka ve 14 dnů vrácena, umaže se mi konverze, nebo ji musím kontrolovat v e-shopu a manuálně upravovat konverze. Tak v momentální situaci, jak to je, tak je potřeba jít do Affilboxu, můžete to udělat například po těch 3 týdnech, můžete to dělat třeba jednou měsíčně, pokud máte hodně objednávek, můžete to dělat jednou týdně. Já vám to ukážu, jak vlastně bude probíhat ten proces toho schválení nebo zamítnutí konverze. Já dávám tady zase sharenout obrazovku. Tak, přesunu se zpátky do Affilboxu. Dám si nástěnku. Vidím tady, že už mám vytvořené vlastně nějaké testovací konverze, takže já jdu do statistiky, report konverzí. Zadávám si tady období, v jakém si chci zobrazit ty konkrétní konverze. Já dám třeba tento měsíc, kampaň vybírám, můžu nechat otevřené, pokud to chci ze všech kampaní, partnera, můžu si vybrat od konkrétního partnera, konkrétní den, stakce, stav konverze, buď všechny, nerozhodnuté, schválené, zamítnuté nebo vyfakturované. Co ty jednotlivé stavy znamenají? Schválená, pokud zákazník zboží nevrátil, a tak vlastně schvalují do objednávku, aby si partner mohl vyfakturovat. Zamítnutá, pokud zákazník vrátil, nepřevzal, vůbec nezaplatil, tak ji dávám jako zamítnutou. Až budete dělat webinář, zkuste vybrat něco jiného než software Demio a bude to super. Tak, skvělý. Už mě vidíte, moc se omlouvám. Bylo tam v té sekci, přesně jak tady píše Monika, bylo tam přesně ten tajná přísada toho, jak udělat úspěšný affiliate program. Bohužel díky tomu, že se to zamrzlo, tak se to nedovíte. Ne, samozřejmě si dělám legraci. Kde jsme skončili? Můžete mě prosím vás navést, co jste viděli jako poslední? Stav konverze, výborně. Takže, jasně, super, stav konverze. Takže já teďka zase nazdílím obrazovku. Vracím se zpátky do reportu, dávám report konverzí. A tady vidím, že vlastně mám stav konverze, to znamená všechny objednávky, které vzniknou ve vašem e-shopu a propíšou se do affiliate programu, tak jsou ve stavu nerozhodnuté. A vy můžete je buď schválit, nebo je můžete zamítnout, a nebo je vlastně, nebo se stane z nich vyfakturované objednávky. To znamená, že jakmile vy je schválíte, jakmile uběhne ta doba
na uběhne ta doba na vlastně, kdy ten zákazník to může vrátit to zboží, nebo uběhne ta doba, kdy mu to zasíláte, tak vlastně vy je potom můžete schválit nebo zamítnout. Já teďka momentálně dám všechny. Já jsem to tady ukazoval, vy jste to bohužel neviděli. Takže jednu tuto objednávku jsem zamítl, vložil jsem tady komentář, že objednávka byla vrácena. Tady tu jsem schválil, nicméně zpětně, pokud ještě není vyfakturovaná, můžu zase zamítnout, nebo jsem si to vlastně, zákazník si to rozmyslel, zase ji chce, takže to zase můžu schválit. Takže tohle jsou ty stavy objednávek. Co jsme ale teďka momentálně neudělali, takže jsme neotestovali to naše napojení, takže já to budu hnedka otestovat. Já si tady vezmu odkaz na můj e-shop. Tady vidíte vlastně affiliate ID toho affiliate partnera. Já se dostávám na ten můj testovací e-shop, jdu si něco koupit. Dávám tady hotově na pobočce, pokračuji dál v objednávce. Dále souhlasím s obchodními podmínkami, dám dokončit a v této chvíli bych už měl na nástěnce vidět novou objednávku. Já si to rozklikávám, podívám se, že tady opravdu je nová objednávka s obratem 7025 korun a s částkou pro partnera, s provizí pro partnera 1405 korun. Je to nová objednávka, takže má stav nerozhodnutý a já ji můžu buď schválit, nebo ji můžu zamítnout. Tak, já se teďka nyní vrátím zpátky k prezentaci. Tak, máme tady dotaz. Pokud bych byla partner, můžu si nějak zkontrolovat, jestli e-shop nezamítá konverze, které se díky mně opravdu staly a nebyly vráceny? Tohle je velmi těžké, velmi těžko zkontrolovatelné. Pokud tomu partnerovi vyloženě nedáte přístupy do vašeho e-shopu, tak to v podstatě nikdy nemůžete zjistit a ten partner vám musí věřit. Nicméně nějakým způsobem ověření lze získat z toho, že když budete mít třeba 10 objednávek a z toho 9 bude zamítnutých a jedna schválená, tak je dost velká pravděpodobnost, že je něco špatně. Ať už je to něco špatně s e-shopem, že například to zboží nemá skladem, a tím pádem ti zákazníci jsou naštvaní a ruší objednávky, a nebo vám ten e-shop se snaží vlastně zkrátit provize tím, že vám je neschvaluje a zamítá je. Nicméně, jak jsem říkal, ty e-shopy a ty affiliate inzerenti většinou jdou do té spolupráce s tím, že je to win-win a že si nějakým způsobem věří. Takže vlastně jako nezbývá nic, než si nějakým způsobem věřit na obou stranách. Tak, než pustím ještě konec té prezentace, rád bych se vás zeptal, jestli na mě máte ještě teďka v této chvíli nějaké otázky. Ještě jednou se omlouvám za ty výpadky, nevím, jestli je to internetem nebo čím. Tak jo, tak jdeme dál. Checklist před spuštěním vašeho affiliate programu. Důležité je zkontrolovat si, jestli sledovací kódy fungují, to znamená, jestli se objednávka propisuje do vašeho affiliate boxu, zdali máte obchodní podmínky vyplněné pro vaše affiliate partnery, zdali máte připravené propagační materiály pro vaše affiliate partnery, to znamená bannery, iframey, linky na konkrétní kategorie a tak dále, a zdali máte nastavenou správně provizní strukturu a dostatečně dobře o tom informujete ty vaše affiliate partnery. Tak, jakmile affiliate program spustíte, je potřeba je nějak základně zapropagovat. Ideálně, jak jsme si říkali, do patičky vašich stránek. Pokud máte nějaký osobní blog, nějaký profesní blog, je dobré udělat třeba blogový článek o tom. Na e-shopu můžete udělat blogový článek o tom, že nyní máte affiliate program. Často se setkávám s tím, že i e-shopy posílají
newsletter svým zákazníkům a zvou je do jejich affiliate programů, takže to je taky jedna z možností. Důležitý prvek, jak jsme si ukazovali u analýzy konkurence, jsou sociální sítě. A další možností jsou katalogy. A kdybyste to všechno chtěli mít v nějaké ucelené formě, tak na to máme skvělý návod tady pod tímto odkazem. Ten návod samozřejmě budete mít v této prezentaci, takže ho uvidíte. Tak a já tady mám ještě jednou odpověď na mou otázku, musel jsem se na chvíli zdálit. Jasně, takže jsme velkou obchod s oblečením, obuvi, ceny se zobrazí po schválené registraci a tak dále. Takže podívejte, tady bych třeba šel tím stylem, pokud ten váš affiliate program je soustředěný na to, a získat toho velkého obchodního zákazníka, tak bych klidně tomu partnerovi dal nějakou pevnou částku za například registraci toho velkého obchodního zákazníka. To znamená, že mu dáte třeba 1000 za registraci toho e-shopu, který od vás bude odebírat. A v případě, že udělá třeba ten e-shop první objednávku, tak poté tu objednávku schvalujete. Vám jde spíš o to, abyste dávali procenta z každého prodeje, tak v případě, že nemáte nebo nemůžete dát velkou provizi, tak je dobré toto vykomunikovat s vašimi partnery, že my sice nemůžeme vám dát velkou provizi, ale třeba průměrná naše objednávka je 20 000 korun, takže když vám dáme 3% provizi oproti konkurenčních 7, tak stejně na tom v konečném důsledku víc vyděláte, protože 3% z 20 000 je víc než 7% třeba z 2 000. Takže je to vždycky o tom najít na té situaci to, co vy máte unikátní, co vlastně pro ty partnery může být zajímavý a sdělit jim to nějakým způsobem na té nástěnce toho affiliate programu, jak jsme si ukazovali třeba u Econe. Tak, akvizice, aktivace partnerů. Toto je vlastně ta nejdůležitější věc, kterou byste měli provádět. Je to věc, kterou musíte dělat pravidelně, kterou musíte dělat často a kdybyste měli dělat jedinou věc na tom vašem affiliate programu, tak je to získávání nových affiliate partnerů a aktivace těch současných. Využijte k tomu zdroje zdarma i placené. Jak budete hledat affiliate partnery? Úplně stejně, jak budete hledat vaši konkurenci v SERPu třeba. Dáte klíčové, řekněme, že budete prodávat skříně, tak dáte klíčové slovo například černá skříň. A vyjedete si 5 stránek SERPu a najdete si například blog, který píše o černé skříně, nebo katalog, který zobrazuje černou skříň, ale není to e-shop. Úplně stejným způsobem. Nebo můžete využít placené reklamy třeba na Facebooku. Můžete udělat nějakou motivační soutěž ze začátku. Například registrujte se do určitého data na vašeho affiliate programu a získáte 1000 korun jako bonus pro registraci. Na tohle uděláte grafiku a uděláte například Facebookovou reklamu. Účastněte se affiliate akcí, ať už je to offline nebo online, což vy teďka splňujete, protože jste na mém webináři, takže gratulace. A pravidelně aktivujte svoje partnery. Pravidelně měsíčně se dívejte, který partner nic nedělá, protože se často stává, že nějaký partner se registruje a potom nic už nedělá. Takže je potřeba ho aktivovat, napsat mu, zavolat mu a zeptat se ho, co pro vás můžeme udělat, abyste nás začali propagovat. Potřebujete nějaký slevový kód, potřebujete vyšší provizi, co potřebujete od nás? Lepší banery, jiný velikosti a tak dále. Tak, já ještě proberu ty časté chyby, zatím jsme tady udělali další dvě otázky, takže já proberu ty časté chyby a podívám se na ty další otázky. Takže časté chyby při tvoření affiliate programu. Affiliate program není spása pro váš biznis, to jsme se bavili už na začátku. Pokud vy nedokážete váš e-shop přivést do zisku pomocí PPC reklamy, organické návštěvnosti, Facebooku, tak vás pravděpodobně affiliate program nespasí. Včasné vyplácení partnerů není nic horšího, než když affiliate partner se vám musí připomínat s platbou své faktury. Na tomhle skončilo velké množství affiliate programů, protože berou affiliate jako nějaký sekundární zdroj návštěvnosti, sekundární zdroj příjmů a říkají si,
partneři jsou soukromníci, nemusím jim třeba tak rychle platit, jako musím platit někomu jinému. A často vlastně ty faktury tam třeba nějakou dobu visí. Což jako neplatí samozřejmě pro všechny affiliate programy, nicméně berete to vyplácení, včasné vyplácení jako určitou motivaci pro ty partnery. Pokud ten partner ví, že u vás, když pošle tu fakturu, tak je do 2 dnů proplacená, tak vás pravděpodobně bude propagovat mnohem více než vaší konkurenci, protože má jisté peníze. Tak, další důležitá věc, nereagující manažer. Odpovídejte na e-maily, ideálně i hned, po případě do 24 hodin, ti partneři musí mít pocit, že v tom affiliate programu někdo je, někdo ho spravuje, někdo se o to stará, že ty dotazy budou zodpovězeny. A další věc, změna výšky provize bez udání důvodu. Pokud nastavíte ze začátku špatně provizi a potom ji chcete změnit, tak to udělejte, aby vám to vycházelo peněžně, ale nedělejte to tak, že to změníte a nebudete to komunikovat ven. Je to potřeba komunikovat, je potřeba těm partnerům vysvětlit, že se vám to finančně neoplatí, ale že byste to rádi kompenzovali třeba tím, že prodloužíte dobu cookies například. A poslední věc, vytvořím affiliate program a tím moje práce končí. Není to tak. Úplně stejně, jako vy vytvoříte si účet u Google Ads nebo na Facebooku, tak taky vám vaše práce nekončí. Pak tam musíte přidávat reklamy, musíte to aktualizovat, musíte to optimalizovat. Úplně stejně to platí u affiliate programu. Jakmile ho spustíte, tak ta práce teprve začíná, protože ho musíte spravovat, musíte se o ty partnery starat, musíte se starat o dobrý chod toho affiliate programu. Tak, já tady teďka mám 2 otázky, které přečtu, odpovím. Jsem malý živnostník, kdy dělám věci na zakázku a není moc čas stíhat všechno, včetně reklamy. Je výhodné zvolit za partnera někoho z přátel, který bude nějak aktivně propagovat odkazem, podobně jak funguje MLM, multilevel marketing, které jde ale do hloubky místo využívání cashbacku a jiných velkých partnerů. Jde o to, že zboží není třeba skladem, ale musím jej vyrobit. Ano, je to možnost. Je možnost i vlastně v Affilboxu dát provizi za subpartnera, která se nastavuje v reklamní kampani. A tím, že nastavíte provizi za subpartnera, tak můžete vlastně si tvořit v úvozovkách takovou svoji multilevelovou síť, ale pouze do jedné úrovně, kdy třeba vaši známí vám budou dohazovat zakázky nebo vám budou dohazovat další jakoby partnery a budou mít nějakým způsobem z toho obratu tu provizi. Takže můžete si vytvořit takovou malou multilevel marketingovou síť, ale, jak jsem říkal, je to jenom do jedné úrovně. To znamená, že když Pepa přivede Frantu, tak má Pepa z Franty procenta, ale pokud Franta přivede Janu, tak Franta sice z Jany procenta má, ale Pepa, který je úplně nahoře, tak už z Jany procenta vlastně nemá. Tak, doufám, že jsem odpověděl, když tak dodejte dodatečnou otázku. Druhá otázka, nevíte, jak se nahlíží na využívání affiliate marketingu u zboží 18+, vztahuje se na tento sortiment nějaká výjimka u affiliate marketingu? Co myslíte konkrétně, už vidím, huliči.cz, nevztahuje se na to žádná výjimka u affiliate marketingu. Obvykle tyto odvětví, které nejdou propagovat na Google nebo které nejdou propagovat na Facebooku kvůli nějakým mezinárodním omezením, tak jsou vhodné zboží na propagaci přes affiliate marketing, protože obvykle ten affiliate marketing bude probíhat přes nějaké recenze, přes nějaké blogové články, které vám v podstatě nikdo nemůže zakázat. Takže ano, dá se zboží 18+ prodávat skrze affiliate marketing. Tak, pomalu se blížím ke konci mého webináře. Pokud potřebujete poradit, napište nám na info@affilbox.cz. Pokud potřebujete poradit ústně, tak volejte na číslo tady zobrazené. Je to číslo na mě, takže se dovoláte mě. A při zadání kódu webinar do poznámky v objednávce Affilboxu získáte slevu 20% na první rok používání Affilboxu. Berte to jako takové bolestné za to, že jste museli vydržet se mnou ty moje zmrznutí v čase. Takže já vám poděkuji za pozornost a nechávám tady teďka ještě chviličku čas na vaše dotazy.
Ještě bych asi měl říct, tím, že jsem se trošku zamotal tím zmražováním v nastavování Affilboxu. Pokud budete potřebovat s čímkoliv pomoci, napište mi, volejte mi, my vám to klidně, já to s váma klidně projdu ještě jednou celý po telefonu, není mám s tím problém. Takže určitě, pokud máte jakýkoliv dotaz, jakýkoliv problém, nebojte se nám napsat, zavolat, jsme tady od toho. Takže teďka nechám ještě minutku na nějaké dotazy, jestli máte, a poté ukončím webinář. Webinář potom tedy, jak jsem říkal, bude dostupný online na YouTube a dost pravděpodobně vám pošleme i do e-mailu odkaz na jeho záznam. Plus e-shop rychle to také bude vydávat na svém YouTube a pravděpodobně o vás o tom také budou informovat. Děkuji vám, velmi děkuji, přeji, se daří, a taky děkuji a přeji, se vám daří. Tak pokud nemáte žádné otázky, nebo pokud vám vyvstanou potom, jak jsem říkal, ještě jednou, klidně nám napište. Tak jo, díky moc, že jste to se mnou vydrželi až do konce a přeji hezký zbytek dne.